se vyčistit chladič, který je totálně zajebaný bahnem. Tak jsme někde v Maďarsku. V Maďarsku jsme už, jo jsme? Jsme na Slovensku. A tak jsme na Slovensku. Na benzínce. A udělali jsme proplach chladiče, protože to topilo víc než mělo. Teď to vypadá, že to je v pohodě. A pokračujeme teda do Maďarska, pak do Temešváru. To se mi asi nikdy nestalo, že bych málem přejel čápa. Ale nebudeš mít proškrábaný lák. A to seru. Se rozleští. A vy jste měl ošlehaný i v obličeji. Možná jo, no. Tak asi první zajímavá offroadová cesta před náma. Je to tady poměrně dost rozvoraný. A my se potřebujeme dostat tamhle. Tak jsme projeli bánem, přijeli jsme tam do poli. A vyhodnotili jsme to jako ideální místo na obídek. Takže budeme dělat steak s bramborama, můžete přijít za Máte opatrný česnek. 2 stovky. Tady by se hodila, no. To ten podvozek, jako tohle je nesmyslný. To mají taky ty dakarovský speciály, že jo? To dělá jenom. Teď hodně zleva. Takže teď jsme jeli asi 4 hodiny dohromady, možná 4,5 hodiny. Potřebujeme se dostat tamhle a tam jsou 4 cedule zákaz vjezdu. Takový svízelný situaci, že nevíme, jestli neporušujeme nějaký zákaz. Trasa, kterou jsme měli jet, tak je pravděpodobně zavřená, ale našli jsme jinou cestu. Tak jedem sem, no, a tam se zkusíme vyspat, snad nás nikdo nevyhodí.
se vyškrábali do 2000. V 2100 metrech by bylo fajn dát si steak, ale nějak se mi to nechce vařit, takže přichází čas na kuře na paprice. Jak jsme tu takhle uvízli, tvoje ta hala, no. Dej tam dvojku. Okay. Ne. Začne zábava. Musíme to projet takhle někam, takhle. My jsme byli až tamhle, tam jsme zapadli, tak jsme to celý museli vycouvat. Mravenčí práce, metr po metru. Tamhle, no, jak jsou ty kole. Tak jsme po 2 hodinách jízdy dojeli přesně tamhle ten kousek od té skály. Le strade, guardando attentamente i monumenti, la classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della Čeká nás downhill. Ty pičo, to je mega krpal dolů. Teda má vrchol. Jako tohle to bylo v háji, protože to byla jediná cesta, bylo tam tak metr a půl sněhu. Tady Slávek zrovna ukazuje stopy od medvěda, kterýho jsme tam viděli asi 2 minuty předtím, než jsme zapadli. Takže nebylo vůbec nic příjemného 2 hodiny tam podkopávat auto a vykopávat si sněhem cestičku, aby jsme mohli projet. K tomu se brutálně začalo stmívat, byla zima, mega foukalo a naprosto jako masakr. Hrozná situace. Yes! Yes! le strade, guardando attentamente i monumenti, la classica straniera con un'aria Jsi úplně hovado, bylo to na té kameře není úplně vidět, ale jdeme fakt hodně z kopečka a čeká nás brod. Super sranda. Probudili jsme se v brutální mlze, tady jsme jeli teď úplně extrémní offroad, to jako vypadalo jak triál v Milovicích. Nechápu, jak jsme to projeli. A teď nás čeká pěst tamhle. Tamhle někde nahoře jsme včera jeli. Teď to tam je zapadat na sněh. Tohle to byla vlastně taky velmi zajímavá zkušenost, protože na jedné straně byla cesta totálně podmáčená s metrovým rigolem uprostřed, kdybychom najeli do kraju, tak se sesunou kola a nevím, co budeme dělat. No a tady na druhé straně byla cesta, kde bylo tak více jak 2 metry sněhu, bylo to dole podmáčený, takže se to tam propadalo non-stop. Tak nakonec jsme se rozhodli pro cestu ve sněhu, protože tady je to brutálně podmáčený a tamhle evidentně by se to zesunulo a spadli bychom, což nechcem. Takže jsme si tady na pravé straně takhle udělali hezky kolej z kamenů a na levé straně se zkusíme takhle po těch pásech pomalinku posouvat až tam nakonec a tam je pak další sníh. Super.
Poučení ze včerejška a zároveň myšlenka toho, že nechceme odhazovat kamion sněhu a že nechceme mít auto na boudě, tak jsme si vytvořili takhle cestičku pro pravou stranu kol z kamenů a z hlíny, aby jsme rozložili váhu, a levý kola jsme postupně metr po metru posouvali po vyprošťovacích nájezdech a ve finále nám ten plán klapnul. Tady to bylo mega vtipný, projeli jsme tu hordu toho sněhu, kde jsme se metr po metru posouvali, já jsem začal natáčet Slávka, jak projíždí tím sněhem, aby jsme prostě už brzo byli dole. A tady nám zapadlo auto, ale jako to bylo něco neuvěřitelného. Navijákem jsme ho nemohli vytáhnout. Hodně tady i chodím. Za autem, před autem, s lopatou, vyprošťuju. Takže to není jenom o ježdění. Viď? Celá posilka někdy. To bylo rychlý. Za posledních třeba 10 minut jízdy jsme vystoupali nějakých 500 metrů. Ale jako ta cesta je fakt masakr. To je brutální. Jakože prostě na té kameře ty výjezdy, i když na to koukám takhle zpětně, tak vypadají úplně směšně. To skoro vypadá, že to auto jako jede po rovině. Jo, ale kdybych ten výjezd měl jít pěšky, tak to neudělám, protože bych to musel jít po 4. To bylo jako fakt něco odporného. A byla to taková hlína, písek, kamínky, malý, velký, poměrně dost rigolů, takže nepříjemná cesta poměrně, ale to auto to zvládlo. Jsme nahoře, no. To byl masakr. To prostě, my jsme jeli takhle. Hustý. Teď jsme byli někde tamhle, to jsme celý sjeli, tady jsme vyjeli brutální krpály. No. A teď nás čeká tohle, ono to teda na kameře nevypadá tak, jak to vypadá v reálu. To je brutální. Jakože na motorce by to asi bylo srandovní, ale tím jeepem to je masakr. Tady dneska spíme. Takhle, pívečko k tomu.
Tak, dojeli jsme k místu, kde jsou spadlý stromy. Tady jsou dva, máme vzadu je další. Potřebujeme odklid, vymysleli jsme to tak, že si zapojíme kladku na lano, ale když jsme zapojili naviják, tak nám chcíplo auto. Tak máme podezření, že nám přes noc, nebo včera, že se nám rozbilo autorádio, který přes noc vybilo baterku, protože když jsme kempovali včera, tak se Pájovi furt připojoval k tomu rádiu telefon na Bluetoothko, což bylo divný, protože byl vypnutý klíček. A teď jsme tou jízdou sem, která byla docela dlouhá, nezvládli dobít tu baterku na dostatečnou sílu, aby utáhla ten naviják. Tím pádem, jakmile jsme ho zapnuli, tak chcíplo auto. A teď potřebujeme nastartovat, abychom se zvládli vrátit dolů do města a koupit novou baterku. Tak jo, povedlo se nám nastartovat pomocí startovacího zařízení a rádio jsme vyrvali agresivním způsobem. A někam jsme ho zahodili, máme vzadu. Tam bude po zbytek cesty. Hurá pro baterku! Zajímavost, v Rumunsku se dá sjet z dálnice anebo na ní najet po polněžce, která vede vždycky k benzínce. Jsme to viděli několikrát. Zrovna teď po jedný jedeme, tak už jsme tam. Tak jsme dali na benzínku a potom jsme natankovali, tak už jsme nastartovali. Teď nám tady pán od benzínky někoho volá, aby nám pomohl s tou cíplou baterkou. Tak týpeček s oktávkou přijel, přivezli mi alternátor, ale ten tam nebude sedět, takže nám teď na nějakém fóru čekuje, jestli nějaký Rumun nemá doma stejný auto a neprodal by nám alternátor. You're okay? Thank you. Zase jedeme. Tak máme nový alternátor. Týpeček nás odtáhl, pak nám ho vyměnil. Akorát tím, že byl vysraný alternátor, tak teď odešla baterka, takže nemůžeme nikam jet, ale týpeček tomu zavolal a máme tady čekat u této obchodu půl hodiny a někdo nám přinese novou baterii. Neuvěřitelné se stalo skutečností. Jsme opět na cestě. Kámovi za náma půjdou, ale my budou mega zvědaví. Je to možný, jo. Dáme kafe.
Pomaličku, jo. Trošku kola ke mně. Dobrý, pojď pomalu. Hezky. Krása. Tak. Pojeď. Pomalu. Tak. Pomalu. Hezky. Tak, pojeď. Pojeď. Tak. Pojeď. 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 A ke mně toč. Hezky, pojď. Krása. Jdem na to. Největší pičovina letošní dovolený. Projetej ten hnus. Vyškávat se tam nahoru. Nechal mi bahno. Já se schovám za klacek. Teda se trošku za náma děsivej, ale dneska spíme tady. Tohle to byla naprostá paráda, protože vlastně první den po příjezdu jsme si mysleli, že naše cesta na ten trail offroadový vede přes Transalpinu. To jsme ještě nevěděli, že jsme u Transalpiny a byly tam asi 4 zákazové cedule. Nějaký místňáci nám řekli, že se tam nesmí, tak jsme tam nejeli a o pár dní později jsme se dostali na začátek Transalpiny úplně z druhé strany od jezera, kde jsme noc předtím spali a
tam zase stáli naopak jiný místňáci a ty nám řekli, jo, že to je v pohodě, že můžeme jet, takže jsme si projeli Transalpinu a někde zhruba ve 2000 jsme odbočili na ten náš offroadový trail. Bylo to naprosto neuvěřitelného. Tam se musíme vrátit s normálníma silničníma autama. Takhle jak jedeš, pojď. Kámo, úplně pohodička. Jsme v krásných 1850 metrů nad mořem. Tady jsme potřebovali projet. Takhle dolů pod nás je poměrně strmý svah. Myslím si, že to může být tak klidně 300 metrů. Tady byl sníh, tak jsme si trošičku odházeli, ale teda takhle nervózní jsem už nikdy v životě nebyl. Tady je vidět stopa od mý pneumatiky a tady už bych letěl. A jel jsem přesně tady kolem. Ty kameny jsou takový jakože hladký a to by bylo nepříjemný, no. Ale projeli jsme to. Chápu, proč varovali před tím sněhem. Tak jo, dojeli jsme sem a tady začal trošku sníh, který je až ke kraji té cesty. Je tady tak jako třeba metr hluboký a vede až tamhle dozadu a tady se nás jako kráva a nejhorší je, že tamhle je toho sněhu ještě víc. Teď si musíme podívat, jestli to projedeme, anebo jestli nejdeme jinou cestu. Tak zkoušíme jinou cestu. Máme nahoru. Krása, tady pěkně točka. Doprava ke mně. Tady, že offroad vůbec není ochození. To teda by mě zajímalo, kdo to říkal. Tak tamhle jsme předtím stáli a jakož se nám nechtěl odklízet kamion sněhu, tak jsme to objeli přes tady ten vršek úplně vrchem a bahínkem hezky sklouzali dolů. Teď máme auto tady za rohem. Tak si tu jaké drandíme. Tady je cesta. Tady je cesta dolů. Tady je cesta. Víc doleva je, Maňko. Tak, dobrý. Jo, to si takhle sedím venku. Krásně jedeme tady 19
Dobrý. Mega. Tak třeba 700 metrů a trošičku jsme začali hřát, tak ho necháváme vydechnout, ale teplota už se docela uklidňuje, tak za chvilku pofrčíme zase ještě vejš. Myslím si, že za takových 50 minut budeme ve 2000, což by mělo být poslední 2000 nad mořem, co tady na tom rumunském roadtripu dáme. Jinak včera jsme jeli takhle někde tamhle, takhle po těch kopcích, tam dneska jedeme další stranu, no. Jak motor je krásně tichoučkej. Naprostá bomba. Novej řemen, novej altík. Paráda. Se musí fakt hodně jebnout. Dobrý. Jsme tady a potřebujeme jet tady po téhle cestě. Ta cesta vede tamhle a je kompletně celá zasněžená. Tamhle ta taky je celá zasněžená. My se potřebujeme dostat tamhle přes ty vrcholky, takhle tam. Takže super. Tamhle Slávek tamhle je naftu do nádrže, máme dojezd 10 km a potřebujeme vyjet tady po té cestě až tam nahoru. Tady to vypadá, že to projedeme, nevím, jak to bude vypadat až nahoře.
Tak tohle je brutální sjezd dolů a co je ještě brutálnější, tak je to, u čeho tady stojí Slávek, ty vole. To si nejsem jistý, protože tamhle chybí kus země. Ještě můžeš. Opatrně ty dopředu. Tak nakonec se nám nepovedlo najít ani jednu ze 3 nebo 4 možných cest, které tam byly, protože 3 byly zasypaný sněhem a 4. tak tam byl sesuv půdy, takže tam bychom neměli jedinou šanci projet. A navíc ta cesta vypadala, že tam někdo už hodně dlouhou dobu nejel. Takže se vracíme zpátky. Ale byli jsme na nejvyšším bodě tady toho trailu, takže jsme spokojeni. Pravděpodobně někde tamhle na tom vrcholku jsme mohli umřít, ale neumřeli jsme, protože tady za tím kopcem dole je benzínka, kde nás týpek seznámil s odtahovkářem, co nám sehnal autík a tak dále a tak dále. Už odjíždíme, děláme si poslední večeři, tady pívečko k tomu. Tady teriyaki nudle, svíčková bez svíčkový a tak 2 hodinky si tady dáchneme a pak pojedeme domů. Jinak auto v krásném stavu, ty škrábance, řekl bych, že se rozleští, ale leštit se nebudou, ještě to dodrbem trošku víc, abych to mohl nalakovat celý. A gumicuky, ty vole, jak posloužily, neuvěřitelný. I tady to, ten gripík, díky tomu nám nesklouzávaly věci dolů. Takže nakonec vlastně fajn. Asi nám nechybělo nic. Akorát aku pila. Zbývá nám 86 km, 51 minut domů. Jedeme 47, ale podle klastru jedeme 0 a svítí nám ABSO a rozsvítila se ručka. A ten klaster se úplně zbláznil, takže doufáme, že nabíjíme a že dojedeme domů. Tak uvidíme.
přímá.